nevím, rozkaz máš, tak pochodem vchod. Gabe, máš pohov? Promiň, tati. Z maminky mám trošku větší špondus. Fajn, já svedu bitvu sám. Ale nebojíš se mě doopravdy, že ne? Trochu jo. Prima. Dávám vám poslední šanci slézt! Dobře? Hoho, fajn. Používám to nerad, ale vy sami chcete. Ale ne, do háje. Máte kliku, moc velkou kliku. Abyste věděli, příště už to jde přímo do okna. Co tam děláš? Vzpírám se moci. Ale moc jsme mi dva. Oni mají pravdu. Náš dům na stromě musí zůstat. Co se tu zase děje? Nevím, jestli jste si vybrala zrovna dobrou chvíli. Měl byste si tu rodinku skrotit, vypadá to, že na vás kašlou, a to z vysoka. Můžete to nechat na mě, prosím. Jak libo, já jen, že Herkules se cítí dost sám. Možná si pořídím dalšího psa. Vyhrožujete mi? A asi to bude Fenka, aby byly štěňátka. Ne. Do toho, jen je sundejte. Ať vidí, kdo je tu chlap. On leze sem. Neprojde. Nestřílejte. Bacha, může to být past. Dej mi to. Vyhlašuju mír. Připojuju se k protestu. Jo. Takže, paní Dabneyová, já kašlu na čokla. Ten chlap tu je. A zůstane tu nahoře se svejma. Budeš mít domeček, Charlie. Dlouho, pořád. Ano. Co to je? Už jsme tady někdy byli všichni najednou. Jste všichni celí? Jo, vypadá to, že jo. Jejda, mane. Miminečko moje. No, pojďme. A pak, že to nejde. Jo. Bouda je schozená. Tak pejsek bude na noc doma, že? Ne, Herkules není můj. Měla jsem ho jen pár dnů pohlídat. Mě berou kočky, ale umím dobře vyjednávat. Neházej tu bombu. Tohle má totiž lepší dost. Jasa. Dobře, vemte to dvouručně. Jo. Ukáž. Vidíš, Charlie, kluci ti stavějí nový domeček. A ty si tam budeš moct hrát s Mimi Momo, teda jen co jí najdem hlavu. Zatím je to tenisový maskot. Jo! Není to k smíchu, já vím. Jo, a prosím tě, do toho domečku si nepouštěj kluky. Hlavně ne ty, co váží tolik jako táta. A když už ti tam vleze, tak hodně štěstí. Co chceš dělat? Gabe tvrdí, že se mámy bojí víc než mě. Takže teď ho vyděsím. Dobrý. Gabe, Pupí, máš už úkol. Už ho jdu psát. S tím se člověk narodí. České znění vyrobilo Studio Virtuál v roce 2010.